už nahrává? Jo. Ještě jsem chtěla čekat na mě. Oh. Že dnešní téma moje vlasy. Jo, no ti to slyší, tak to nemusíš tolik jako. Moje vlasy jsou takový hezký. Přírodní. Tak my jdeme, já zkouknu, tam musí vidět. Jo. Tak pojď blíž ještě. Mm. Ať nemusíš tolik křičet. Ještě. Ještě. Dobrý, tak to je luxus. A počkej, teď já. Teď já. Jsem. Takže naše vlasy jsou přírodní a hezký. Propiska. Ty to zapníš. To je taky dobré. Tak to budeme trsat. To je taky dobré. Jo, to jsme pouštěli dneska. No, nevadí. Tuta se mi líbí. Ta. Vypadáme kretem, ale nevadí. Mě taky neslyšíš, mám trochu na to, že to vole, když jsem opravdu neměla. Jo, a není vlasama, ne? Co? No, a není vlasama nejlepší. Já to domím. Kusí, možná, co? Co? To budu mít kusí, Tak to udělám na něho. Jdeme do strany, že? Budou. A oni si můžou. Je takový křupání. A děláme stěrtěnku. Disko. Ukáž, ať si děláme stěrtěnku. Ani to mám na sobě. Nevadí. Pojď. Jo, máš to. A počkej, jde já. Já tobě. Jo, tak dělej. Já nevím, že si budu dělat. Počkej, radši se kouknu. No. Dobrý. Co si našel? Takže my dneska máme velmi smutný den, protože to včera jsme na těch strabeních. Kvůli tomu, že jsme byli u Elka. Kdyby to Elfa nebyli. Možná nikdo nebudete vědět, co to je, ale na tom záleží. Prostě Elplast. No, hned jak je vede cukrárna. Tam se skáče peťácká skupina. Já musíš říct, že já Ne, ty na cukrárnu myslím. tam už nechodí, když se tam chytli peníze. No, tam už nechodí, protože tam sedí bedna. Tak chodíme na Alplas nebo k Alplastu. No, vlastně. Nebo k Schodimu. Nebo Schody, ale to nemůžeme být, takže. Už musíme Nebo jenom na ten Trubík. podrobník. Nebo na. A nebo u Bobbyho. Máme spánky, se ani nevšiml. Jo, počkej. Tady. Jo, to pání dneska. To se to Ne. jo, jako vám. Ne. Pepošuk. Není tam vidět půlka hlavy. Jako do spodní. Jo. A teď to. A potřebuješ si tady jelení hnoj. Fakt mě pálí. Máš nějaký prasky. Jo, ne. To je kvalita. Zaručená. Počkej.
tam bude vidět jenom to zrcadlo. Ne, ten mobil, že jo? Jo. To je kvalita. Zrcátka, aha. Kdo zapíší? Nějaký. Jaká se? Víš, Co to je? Nebudu spát, co přes tebe. Co je tohle? Tam jsem na tom zanapíš. Fuj, vole, to ne. No tady všechno vyplýte má. Zde já se taky Když jak tohle bylo drážka, to je taková na lahvička z autu. Mistrovsky. Když to nesaží. dokud nestřeším. Teď jde valentýnsky. Tak my se asi rozloučíme a pustíme si to video, jak jsme teď nahráli, a pak když tak dáme pokračovat a vám pokračovat. Tak, pokračovat, to by to dát pokračovat. No, Fakt. jo. Fakt? Jo. No tak když dám stop.